abych vám dokázal, že umím zpívat i z not, zaspívám vám z not. Ale abych ty noty nemusel držet v ruce, tak jsem si k tomu přines takzvaný pult. To je můj pult. Pult osobnosti. On je vždycky dobrý mít nějaký noty pod pultem, jak říká náš řezník. Rozlije světlo své po kraji a hvězdy řeknou, že čas je jít spát. Pramínek vlasů ji utrhnu potají, tomu no přece té, kterou mám rád. Pramínek vlasů, ba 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 ba. A trpaslíci jdou, ačkoliv sny se mi zásadně nezdají. Věřím, že dnes v noci budou se zdát. O sny mě připraví teprve svítání, zpěv ptáků v oblacích a modré nebe od vlasů jichž jsem se dotýkal ve spaní. Nový den nůžka ma odstřihne. Co jí to odstřihne? Jo, tebe a na bílém poštáři. Do kroužku stočený bude tu po tobě pramínek vlasů. Neděle a mám dost času. Je totiž neděle a mám dost času. Halo, chlapci tišejc.